Ahoj, já jsem Anička a vítejte u nás doma. Tatínek mi koupil na zahradu tuhle velikou trampolínu Master Jump, protože říká, že je nejlepší. Složitý byla úplná hračka. To soused Eda odvedle se svými kamarády si nenechal poradit a koupil úplně jinou divnou trampolínu. Trampolína Master Jump je velmi bezpečná. Uchycení ok skákací plochy a několikanásobné prošití okrajů zajistí, že se trampolína nikdy neroztrhne. Límec je uchycen k rámu gumovými úchyty, proto se nikdy neurve. Může na ní skákat já, sestřička Julinka, bratranec Pepík, kamarádka Evička a nic se nám nemůže stát. To u sousedů na té divné trampolínce mají naši kamarádi spoustu bebínek. Trubky, ze kterých je naše trampolína Master Jump, jsou tak pevné, že s nimi nehnul ani největší siláč z naší rodiny, můj velký bráška Tomáš. Vchod do sítě je zajištěn 2 způsoby, pevným zipem a přeskami. Ale pozor, ať vám neusne dědeček, který vás má hlídat. Tatínek taky říkal, že naše trampolína má nějakou evropskou bezpečnostní normu. Já vůbec nevím, co to je, ale prý unese i našeho strejdu Karlíka, který pořád a hodně papá. Trampolíny Master Jump jsou prostě nejlepší a dovezou vám ji až na zahradu úplně zdarma. Trampolínu vám hravě opraví a vymění všechno, co se pokazilo. Z toho byl docela pav i náš tatínek. Tak řekněte mámě a tátovi a taky si objednejte trampolínu Master Jump. Master Jump, ten pravý skok.